Kaslavíková, Eva Břeca, Světlana Kristina a Blanka Potočná. On Korsby, Dervizo, Lita Jančepa, Kvalzondory, Jonek Slavrový, Marta Němcová, Anna Pištková, Anna Kaslavíková, Eva Břeca, Světlana Kristina. Na startu parkouru A máme tým s číslem 131, Debbie Kažovou. Další se připraví Tomáš Ambajený, Marie Rok, Eva Landová, Radka Růžička, Matěj Čuček, Tomáš Šelc, Leše Kali. Na parku E je tenhle tým vysílán na bolo Mladý Kodis Park. Marta Kajadová, Dnes Slavěvě, Tomáš Nelbajer, Nina Gredo, Eva Landová, Radka Růžička, Matěj Čuček, Karolina Šelc, Leše Kali.